Priatelia, srdečne vás zdravím, tu je Stano a mám tu aj kamaráta Tomáša Borla. Čau, Tome. Ahoj, ahoj, moc vás všechny zdravím a doufám, že si ten dnešní pondělní time spolu jako užijeme. Je to taký netradičný čas, možno ste v práci, ale prečo nie? Prečo si aj nenájsť čas na seba v práci? Lebo toto sú pre mňa aj pre Tomáša určite dôležité veci, ako pracovať so sebou, so svojím vnútrom. Tak dneska je ten zámer povedať o nejakých našich zase cestách, či si prechádzame, ako sa máme a zároveň, aby to malo presah aj pre vás. A uvidíme, čo príde. Úplne to nemáme pripravené, ale my sa vieme tak doplňať a proste tom niečo tiež priniesie zo svojej strany, takže môžete sa tešiť. Tak povedz Tome ty, ako si teraz prechádzaš týmito dňami, ako sa máš, čo robíš teraz? Tak já bych řekl, že můj duch v těchto dnech stále krásně svítí a sílí a že my máme prostě slíknout ty těla, ty naše jako formáty a ve své podstatě jako vyslít se úplně do náha, do toho ducha. A jak já jsem řekl, že je úžasný svět a to je možná právě ta doba, kterou vy i děláte, právě tento, jak bych to řekl, ten váš seminář, já teď úplně mě vypadlo ten přesný název, ale prostě to, co děláte, protože ten vnitřní svět teď bude hrát prostě tu důležitou roli. A já vnímám, že ta hmota, která ve své podstatě se v současné tady době nachází, ona se bude vypařovat jak pára nad hrncem, jo. Prostě zmizí tady ten ve své podstatě jakoby formát tohodle bytí, zmizí naprosto formát tohodle, jako řekněme, hmotného světa. Protože je třeba za tu dobu, co jdu tou cestou, tak vlastně, jak jsem říkal, že v roce 2011 mi přišel zkaz o těchto věcech, které vlastně se dnes vlastně dějí. A bohužel ty dramata, protože víte, no ono, když máte se moc hodně, hodně dobře, teď já neříkám všichni, ale budu to brát nějakým způsobem, nějakým globálu, neznamená to, že zákonitě se prostě vyvíjíte, jo. A my jsme jako lidstvo dostali opravdu time, když to řeknu, 11 let na to, aby jsme opravdu se rozvíjeli hlavně v duševno-duchovním stavu, protože ještě si musíme říct, furt si nesmíme plíct ty role našich jako životu, jo. Jasně, všichni jsme tatínkama, maminkama, dětma a tak dále, máme svý profese, ale na druhou stránku musím říct, že primární náš time je vlastně vůbec pochopit cestu duchovní, jo, takže ta vždycky by tam měla být, jako řekněme, ta kardinální, královská a ještě si musíme říct, že my jsme zatím takhle tu hmotu nastavili, že tyhle věci zatím tak existují, ale ve svým vlastně přijde ten čas, kdy nebude potřeba ani specifikovat nějaký ty profese, ale skutečně jak se tam bude takový, jak bych řekl, intuitivní řád, intuitivní svět, protože Ježíš, teď bych zašel i moc daleko, ale je to tady, jo. Funguje zdravotnictví tady zatím, protože ho prostě potřebujeme, ale jednou zase přijde ten time, kdy vlastně tyhle věci nebudou pro nás podstatné. Jak si se žijeme, jak si už jako dlouhou dobu ve starém modelu vlastně světa, jo. A jak si ta láska ve své podstatě měla být tou vstupní branou do toho ráje, což se nám teda jako nepodařilo zatím, protože, jak jsem řekl, že ta hojnost, která vlastně tady je, toho všeho, tak ve své podstatě nevedla posléze k růstu toho společenství, těch lidí a tak dále. No takže nacházíme se ve velice destruktivním ve své podstatě jako období, který samozřejmě může nějakým způsobem gradovat, ale já bych ho z něj právě z toho destruktivního období vytáhnul to nejlepší zase v tom smyslu, že jestliže jdu po mostě, který se propadá, je čas ve své podstatě skutečně jít do té vnitřní práce, do toho skutečně vnitřního člověka, skutečně jak si vstoupit dovnitř. My totiž
to, co se teď děje, a ono se to netýká jenom Evropy, jo, prostě vůbec to není o tom, že třeba teď v současné době se tady něco děje. To se děje v celém globálním světě a v různých jako mírách, akorát, že tady to máme teď akčnější trošku prostě, jako jo. Ale jde o to, že prostě my se máme víc uvnitřit, my máme vlastně ten, jak si, a teď nehledejme, že ten Bůh stojí za tímhle věcma, ale jenom to chci nějak vysvětlit, nebo mě navedeš, když tak, jo, aby z toho nevznikla nějaká prostě jiná, byste to špatně nepochopili nějak jinak. To znamená, že my si máme skrze tyto cesty uvědomit skutečnou jako podstatu našeho bytí. Takže to jít po té vlastně lávce, která se boří, je ta nejistota té hmoty. A skutečně jít do té jistoty, protože vždycky ta jistota vychází prostě z nás. A my jsme vytvářeli jaksi vnitřním světem, který je jaksi nedokonalý, ten vnější. To znamená, tam se projevují všechny ty strachy, války, moci, genocidy, různé další věci, protože to vnitřní jádro není uzdravený. A my skutečně jsme v době, a řekl bych, to se až jako ten proces tady ten jako urychluje. V tom smyslu, že skutečně to, co je v nás teď, jak my tady sedíme, tak mnohem rychlejš, jako řekněme vysokorychlostním internetem, když to mám nějakým způsobem přepsat, skutečně vysíláme do toho pole. Proto se dějou vlastně ty věci. To znamená, vychází to na povrch. My, jako když to řeknu, úplně teď někde jsem to řekl, když sníte něco špatného a vyzvracíte to, jo, tak to taky není nic vlastně příjemného, ale to, ten jed z toho žaludku nebo to, čím jste se otrávili, vlastně vyzvracíte. A když to řeknu teď hodně natvrdo, my to zvracíme do toho vnějšího světa. My to, co máme uvnitř nás, zvracíme ven. A tím prostě nějakým způsobem ten svět se nějak formátuje a děje. Jo, takže nemůžeme dát vinu jenom jednomu člověku, nebo je, to je kolektivní fáze prostě, která se nějakým způsobem děje a nemůžeme říct, je to jenom tento člověk, který za to nese tu vinu, neseme za to vinu jaksi nějakým způsobem všichni. A chtěl bych tam říct ještě jednu právě důležitou věc, že ta realita nás teď vede jako dovnitř, aby došlo vlastně, protože si ubližujeme tím, jo, to znamená mnohem rychleji se zviditelně vnitřní svět do toho vnějšího světa. Je to mnohem rychlejší. Nebylo to tak a je to z důvodu toho, aby vlastně skutečně ten svět se transformoval. Proto vlastně se dějou tyhle ty všechny věci. Není to nic příjemného, ale musíme si šáhnout každý sám do sebe, vlastně co v tom vnitřním světě skutečně máme. A samozřejmě pak to zvracíme opravdu na všechny kolem nás a tímto nějakým způsobem inhalujeme všichni a inhaluje to celá ta společnost. A ten Bůh ve své podstatě nám dává tu výjimečnou šanci, nebo láska nám dává vlastně tu aktivitu, to znamená usebrat se, jít dovnitř, teď nehledat nějakou jistotu v té hmotě, když to řeknu, nepotřebuji tam teď hledat nějaký hmotný ve své podstatě statky, protože ty ve své podstatě můžou být velice zbořeny a to je vidět ve všech směrech, jak ve finančních a tak dále, všechno se zbortí. Nehledejme teď opravdu cestu, jako kdyby v té hmotě, ale skutečně realizujme se vlastně jako v té duši, duchu a skutečně jakoby až se ten prostor každýho z nás ve svým podstatě je schopný vyčistit, ono se jako, řekněme, nahraje, já to jenom převádím do nějakých slov, je to těžký, vlastně nový soubor, jako řekněme, nás, který se nějakým způsobem potom bude do toho vnějšího prostoru vlastně vyzařovat a bude vznikat vlastně nová realita toho světa. Ale kdy tak, přátelé, nastane, to skutečně záleží na každém z nás, proto je, myslím, jako velice zásadní období a myslím, že nikdy tady teď za tu dobu nebylo, teď to bude hodně zásadní, co řeknu, bylo někdy kolem Krista, jo. A opravdu bych přirovnal toto období opravdu k tomu, že opravdu se nacházíme teď momentálně i opravdu na bodě zvratu a je to velice významný období, který tady je a proto je tak důležitý se co nejvíce duchovně vyvíjet. Opravdu vnímám toto období o Kristu jako jedno z nejtransformativnějších, jak teď to prostě mi to
transformativnějších, nebo úplně prostě veliký, je to veliký období. A prostě, jestli vždycky se říkalo, že se musíme duchovně vyvíjet, tak teď je ten time, teď je ten prostor, teď je ten čas a opravdu je to výjimečný. Děkujem, že si to zdôraznil, tiež to vnímám podobně, že ten svet tam vonku tvoríme my sami a ta časť neviditeľná, ten vnútorný svet je rovnako dôležitý ako ten viditeľný, hmotný a to, keď si ľudia uvedomia, čo žijem vo svojom vnútri, že to odzrkadluje ten vonkajší svet a každý to ovplyvňuje, či chce alebo nechce a že má tu moc to začať meniť u seba. A už som to spomínal, že impuls prišiel u mňa, keď som si vypočul určitý rozhovor ľudí a vtedy som si uvedomil, že koľko hnevu, koľko nenávisti, koľko zloby nosíme v tých našich srdciach, tak to ani nemôže byť inak. A práve toto ma naštartovalo proste vyhodiť tento projekt celú Evolution Walku a začať pracovať práve s tým vnútorným svetom, lebo tá mentálna rovina je tu strašné informácií, knížie, kurzov a neviem čo, tak vnímam, že to už nestačí. Že ľudia sú zahltení, prehltení a aj tak tie informácie nevedia potom stiahnuť do toho srdca a žiť to. Tak práve preto mne užitočnejšie príde pracovať s tým vnútrom, či už cez nejakú vnútornú prácu, meditácie, ďalšie iné spôsoby práce, ale ako si ty povedal, otvoriť sa tej duchovnej ceste, spirituálnej ceste a pracovať na sebe, lebo to, už nás to tlačí proste, kope nás to do zadku, už je čas, už to nemôžeme odkladať. Stano, říkáš to velice dobře a skutečně jako je to období jako pokristovský, skutečně jako bavíme se, že je velice zásadní, jo, skutečně jako toto se chystá velice dlouho, říkám, nemuselo to být touto cestou. Já nebudu říkat ten počet let, jak dlouho to ve svý podstatě bude, ale je to skutečně po Kristu jedno z nejvýjimečnějších období, ve kterém se skutečně nacházíme a je významně jako duchovní, protože vlastně jako ta, proč jsem říkal, že ta hmota se bude vypařovat, protože kladli jsme na ní dost velký důraz a jak si hledali jsme v ní jako jakési naplnění, hledali jsme v ní jakoby to podstatné a ona se nám bourá a ona se nám láme, protože jak řekněme to nebeský nebo ta skutečná podstata vlastně jako je někde tam uvnitř nás a my ve svým podstatě neustále nějakým způsobem jako přehlížíme a někdy prostě to lidstvo dostane dlouhou šanci na to, aby třeba na to přišlo ve své podstatě samo, ale jelikož ještě bych řekl jednu velice důležitou věc, kterou si tady řekl, že každý je teď důležitý, my nemůžeme říct, že můj život je takový, já se můžu chovat takhle, ne. Já i ty, jak kdokoliv jiný ve své podstatě jsme propojení a je důležitý působit v té lásce a harmonii na ty vlastně druhý lidi, protože oni ve své podstatě v tom celém, řekněme, systému jsou velice důležitý prostě taky. Jo, takže není možný tam ve své podstatě nikoho z toho vyselektovat a já se nemůžu chovat v tom společenství zrůdně, prostě musím, řekněme, kultivovat ve své podstatě sám sebe, aby se můj obraz ve své podstatě do toho společenství lidí otisknul v tom skutečném jako formátu toho ducha duše. Jo? A takže bych ještě řekl, že je období, a říkám to zcela jako vážně, jako a zcela mimořádně vážně, začíná teprve skutečná práce na každém dná. Ta teprve jako fakt začíná. Doposlavať to bylo takový jako lážo plážo, i když jsme říkali, že se duchovně vyvíjíme a že prostě je ta doba transformace a všechno. Ne, ona teprve začala a ba naopak se ještě víc budou bortit, jsme v období skutečně bourání realit. A víte proč? Protože skutečně vstup do ráje, teda vstup vlastně k bohům, když to nějakým způsobem řeknu, musí být vykoupen tím, že budeme úplně čistý. A prostě nemůžeme stoupit do ráje, tedy do skutečně změny toho lidstva, skutečně do
skutečné podstaty našich životů, což se vůbec nedá tady nějakým způsobem v tomhle formátu našeho myšlení popsat, tak tam musí být absolutní jako ve své podstatě detox, jo. Absolutní a mimořádný. A ty si řekl ještě jednu velice důležitou věc, když všichni nějakým způsobem díváte se i na tenhle pořad, já taky mám na webu nějaký své věci asi a tak dále, ale vždycky říkám, že prostě nejdůležitější skutečně vstupovat jako do toho svýho srdce, skutečně rozvíjet tu svou jako podstatu a ty věci brát jako nějakým způsobem jako pomocnou fázi vlastně k tomu, aby se ty věci uděly. A to znamená skutečně i nazřeli ve své podstatě tu cestu lásky, protože je zde zbytečně mnoho informací a já tomu říkám prostě informační předměstí před srdcem. Jo? To znamená, jako skutečně těch informací je tolik, že vy skutečně zůstáváte před nad těma předměstíma, nejdete do toho středu, nejde se do toho skutečního jádra. A když se vrátím ke skutečně ještě k tomu Kristovi, protože skutečně to období takový je a přirovnávám ho k tomu, je velice výjimečný a vnímám ho uvnitř sebe, jak je výjimečný, jak je velice důležitý, jak je mimořádně důležitý, tak on tam nepředával vůbec žádný techniky, přátelé. Řekněme, že to je energie vlastně srdce, energie lásky, energie ve své podstatě života a ta nezná žádnou ve své podstatě techniku. To je prostě čistá ve své podstatě energie, do které vlastně se má ve své podstatě jako stoupit. Takže ta láska a to je ještě to, co ty říkáš, oni jaksi i přestanou fungovat různý tyhle ty techniky, protože jaksi ta láska je vlastně alfou a omegou, je středem, je začátkem i koncem a je tím středem a je tím prostě vším. A v podstatě do ní máme jaksi vstoupit všichni. Takže to znamená, nebude potřeba už tolik mít těch, řekněme, množství ve své podstatě informací, ty informace už ani nejsou tolik důležitý, jako prostě podstata té lásky, která se sem nějakým způsobem stále více vylévá a jak si odstraňuje i nějakým způsobem ty nepotřebné věci. Ono se to mění i v těch lidech a bude se měnit spoustu i různých těch jako terapií, jak si věci nepotřebné se budou naprosto jako vypínat a úplně se jako najíždí na novej, jakoby řekněme, forma, protože nic jiného není než ta láska, nic jiného není než ta cesta srdce. To je prostě všechno a my jsme se jí prostě za těch tisíce let prostě a různých reinkarnací prostě vzdálili a teď dostáváme po velice dlouhý době mimořádnou příležitost se do ní znovu podívat. A já bych ještě řekl jedno důležité, víte, x let, dneska v únoru jsem oslavil 10. února 42 let tohodle těla a prostě 17 let nějakým způsobem se rozvíjím, jako kdyby, nebo nechávám mluvit tu lásku, nechávám jí působit. A to je jedna z nejsilnějších vůbec jako energií vlastně v celém vesmíru. A skutečně ona vám i ten život jaksi jako naplní. Ona vám ho i dá, protože my máme skutečně vnímat jenom tu vibraci. Čím větší vibrací ve své podstatě v tom životě jsme, není to tím, čím více máte informací. Jo? Já ve své podstatě vůbec žádný informace nikde nezbírám. A vždycky, když má něco přijít jako z té pravý podstaty, řeknu ta pravá podstata, teda z toho božího, tak to přichází vždycky jednou za čas i v ní výjimečně. Ale to má pak ty, jak si bych řekl, až nádherně brutální grády, že skutečně se ty věci dějou a stanou. To znamená, já se předtím nemusím zapatlávat, jako kdo má furt ten hlad, jo. Ten hlad má většinou ta mysl, ten hlad, my neumíme být v tichosti a vyčkávat na to boží. Neumíme zůstat vlastně v tichosti v důvěře tomu bohu a neumíme vyčkávat na to pravý. My se vždycky zabalíme zbytečně vlastně, jako když to řeknu, teď si udělám takovou srandu, jako když máte bombo, tak máte ten obal a pak máte teprve to jádro. No a my prostě, než bychom vyčkali na to jádro, na to skutečnou sladkost, která nám dá ten skutečný pocit toho, že ta čokoláda je dobrá, sladká, užívám si ji,
tak my se zabalíme prostě do těch pozad, do toho obalového materiálu a my vůbec k té pravdě posléze pak jako vůbec nedocházíme. Jo? Takže já bych jako řekl, umějte vyčkávat na pravdu. Odstraňte ze svého života veškerý hlad po iluzí a po informací a vstupujme jenom jaksi do toho božího čistého prostoru. A v ten moment, když opravdu, a to jsou stavy štěstí a skutečně i naplnění, protože to je jak ta bílá holubice, která se prostě snáší, ten Bůh nám umí dát křídla a umí nás dovíc k tomu naplnění, k hojnosti, ke všemu, ale jaksi tam musí být ta skutečná důvěra a pravda. Jestliže to zabalím do těch tisíce obalů, tak k tomu nikdy nedojdu, protože se zase zabalím do odpadu. Nemyslím odpadu, ale prostě vůbec celkově. Vlastně nevyčistím to jádro, nikdy nepoznám sebe a vždycky to jenom nabalím. Takže pro mě, jako jestli bych to měl dneska říct, je ta láska absolutním stavem. A teda můžu říct, ještě když v mém životě se dějou vlastně každý den ty zázraky a můžou kolem mě padat cihly a vždycky jako přiletí ta, řeknu, ta holubice, tím myslím tu vrcholovou lásku, ten vrcholný stav té lásky. A vždycky mě to něco přes žiju cestu zázraku, ale ještě bych chtěl ještě jednu cestu vím a znám. Teď tady chci říct ještě jednu důležitou věc. Každý z vás by si měl jasně říct, kam prostě směruje. To znamená vědět tu cestu. Já tou cestou jdu, vím, kam jdu, znám tu cestu. To znamená, když už toto se děje, že vůbec jdu, tím už vyjadřujeme celou tu podstatu. A vlastně tím pádem se i ty věci můžou dít. Je potřeba jí znát, je potřeba skutečně neuhýbat z té cesty, nevyklad se tam jak strom ve větru a jestli jo, nebo ne, a jestli jo, nebo pak nakonec stejně v té nestabilitě vykořeníte, takže pak začnete jako znovu, jo. Ale chci říct prostě, znám cestu, kam směru, znám svý bytí, totiž to bytí je pak transparentní a ono se vyzařuje z samotný té živý podstaty lásky a oni se ty věci vlastně dějou, takže jde čistě jenom o tu vibraci. Krásně si to povedal, že já si to pre seba prekladám teraz. Jasne. Aké mám tie priority v živote, hej? Či budem práve tráviť veľa času v práci a zháňať tie všetky majetky a neviem čo. Alebo práve si dám tú duchovnú cestu. A ja už neviem, tiež si to niekde povedal asi v nejakom rozhovore. A asi tak nejak si to povedal, že čo je ten jeden život? To ne, ale teď by po mě úplně takhle vyježili všechny. Je to tak, ty si úplně řekl jednu důležitou věc, vlastně protože co je ten jeden život? A ještě bych řekl jednu, že my máme ty tendence těma vlastně nerozhodnutíma. To je právě to, jak ty si řekl, že dneska je pondělí. Chápu, že nikdo nemusí mít ten čas prostě a tak dále, ale pojďme zkusit si ten čas dělat sami pro sebe, jo? My můžeme nějaké věci odfiltrovávat a můžeme si říct, že máme na to ten prostor a čas, protože jediný bohatství, který se nachází v našem životě, je jenom ten čas. A záleží vlastně na tom, jak my ho skutečně použijeme, protože ten, řekněme překladu, ten život je ten čas a Bůh nám ho dal právě proto, aby se ty věci jako naplňovaly a ne, aby se těmi vteřinami plejtvalo. Jo? To znamená, aby skutečně ve svým podstatě se tak dělo. Proto my se v rámci reinkarnacích neustále vracíme, protože my časem plýtváme. Jo? My časem ve svým podstatě nehospodaříme. Neumíme si vlastně uvědomit své hodnoty, neumíme si uvědomit své priority. Já myslím, že ještě jedna zásadní věc, kterou bych tady chtěl říct, skutečně si stát jako za svou cestou, skutečně si stát sám za sebou, to znamená skutečně být pro sebe tím dobrým přítelem na té cestě, skutečně si vážit svýho života, skutečně dát tu hodnotu, být tou inspirací ve své podstatě pro druhýho, skutečně jako neplýtvat tím časem a zároveň jako skutečně si říct prostě, kam já jdu, zbytečně jako neuhýbat z té cesty, neslevovat, jestli skutečně srdcem vnímáte, že to je ta cesta, i když třeba
může být náročnější ta část neuhýbat, jít, protože to je ta zkušenost, to je ta možnost prostě vůbec. My jsme se se Stanem bavili, než jsme začali vysílat, víte, to okolí kolem mě si těžce na mě zvyká v tom smyslu, že já jsem schopen to během dne všechno rozbourat a postavit jinak, jo. A to jsou ty možnosti a to jsou ty zkušenosti, jako využít a tedy, nebo použít ten skutečný potenciál. Ta hmota je tvárná a čím jsme víc vibrací a tou láskou, tím jako řekněme, ta hmota je pro nás více jako ohebná. Ona se skutečně dá ohýbat, jo. Ona skutečně, jak si, když odhrnete oponu, kde je divadelní hra, tak ve své podstatě ta hmota je nějaká opona prostě. A čím my víc vyzařujeme tu lásku, my jak si tou hmotou vibračně dokážeme pracovat a ona pracuje prostě pro nás. A zase je to jenom díky té vibraci. Ta vibrace v tomhle hraje úplně zásadní roli. Proto je potřeba se co nejvíce kultivovat vlastně v lásce. Ani možná v ten moment si tam nedávat chci tohle dosáhnout nebo tohle, ale vůbec začít žít v té lásce, protože ta sama láska vůbec pak aktivuje všechny ty životní události a portály vlastně k obrazu tomu, co my vyzařujeme. A k tomu mi přijde ještě povedat to, že čo ma zvezuje, kde mám tu neslobodu, hej, je to, já nevím, drahá motorka, vieš, že niečo vím, niekam musím investovať, niečo ma drží. Tak čo sú všetky tie moje kotvy? Tak. Ktoré nechcem pustiť, lebo ty si pravda, že búraš všetko, odsťahuješ sa na Sri Lanku. Ale nemáš... A pro mňa jakoby ten, ešte bych to svet, miluju vás, přátelé, ako pro mňa tá láska, a to vyzařuju úplně prostě, hoří mi to srdce. Pro mě jako láska je skutečně jako vším. A řekl bych ještě, že jako být tím vědcem, mít ten mikroskop prostě, protože vlastně čím hlouběji vlastně jste jako v sobě skutečně dokážete sami sebe rozklíčovat, jo, to je moc důležitý. Ono není důležitý sloužit lidem jako terapeut, ale je důležitý být terapeutem sám pro sebe. To znamená skutečně umět rozklíčovat. Já jsem pochopil na té cestě, není to služba těm druhým lidem, je to služba hlavně jako k sobě, protože jestliže skutečně rozklíčuju sám sebe, můžu potom rozklíčovávat to ostatní. Jo? To znamená, je potřeba i jako samotný ten terapeut nebo člověk, který se věnuje duchovnímu vývinu, musí věnovat ten prostor sám sobě. Je to velice důležitý. Jo? Ale jenom chci říct v tom rozklíčování prostě, že člověk já posouvám ty hranice tak, teď to řeknu do nějakého extrému. Víte určitě, jak Ježíš stál někde na té hoře, je to přirovnání, přátelé, nějakého, ne, neříkám, že to máte vykonávat. Jako. A ten ďábel mu říká ve své podstatě, já to převedu jinak, bylo to tam jinak, jo, ale skoč a vlastně všechny ty andělé tě vlastně zvednou prostě, protože ten Bůh tě zachrání, ale on neskočil, protože řekl, že tam nebude pokoušet ty věci. Nějak v tom smyslu to bylo. Ale já chci říct, že skutečně pokud jdeme tou duchovní cestou, nejsou tam mantinely. Pro mě jako mantinel žádný neexistuje. Pro mě ten život je samotná výzva a posouvat to furt dál prostě, jako nestát prostě, ba naopak. Ten Bůh pak, tam je totiž to úžasný, protože strach a bojácnost, nebo když se bojím, je ve své podstatě ta neláska. A čím ten Bůh vidí, nebo to božství, nebo vůbec to, co tady je ta láska, že vlastně, to je ještě potřeba tady říct absolutně, že není jako strach vlastně z něčeho. Ta láska potom vibruje ještě větších vlastně stavy. A otevírají se vám neskuteční brány, které by se vám vůbec v životě vlastně vůbec skoro neotevřely. A to je přesně ono. A já s tím, řekněme s tím Bohem nebo s tím božstvím, vedu ten dialog v tom chrámu toho srdce, probíhá tam rozhovor ve své podstatě s tím Bohem. A chci říct jednu důležitou věc, že ve své podstatě, když on ví, že ten strach nemám, tak mi vlastně, chápete, otevírá ten život úplně ve své podstatě do široka. Takže nešidit se o ty možnosti, jo, to je zásadní, prostě jako
Přátelé, jestli už dlouho stojíte na starých mistech, vykročte z nich. Je to zásadní, protože ne, jasně, prostě já chápu, že to je někdy náročný, ale pro mě, jako kdyby vůbec euforie nebo vůbec ta láska je vůbec měnit ten život a zkušenost a posouvat neustále ten mantinel. Prostě neustále. A ve svým podstatě on neexistuje posléze. To znamená, pořád je člověk, takže se člověk spustí a řeknu, bože, já ti důvěřuju. Jdu do toho prázdná, jdu do toho úplně, kde nic není, kde prostě vlastně není ani jedný kulisy. Tam teprve začnou ty věci vznikat, takže posouvejte sami sebe v tom životě, ale obrovsky, jako já to myslím až kvantově, až úplně jako, až úplně extrémně vibračně, protože jsme ve věku, já bych ještě řekl, nejenom z toho, že jsme každý tady dostali ve většině případech ten zrak, ale skutečně začíná období vidění srdcem. Skutečně začnete vidět jiné věci, začnete vidět vyšší souvislosti, začnete ten když budete, nebudete koukat jenom tady, začnete ten vidět život úplně svůj jinak. Najednou vás to napojí úplně na jiné možnosti. To znamená, čím budeme koukat jenom tímhle, tím nás to bude táhnout ve své podstatě dolů a ještě víc, protože to období zaniká tohle. Čím více budeme skutečně otevírat vidění srdcem, zapínají se nám jiné možnosti, jiné chápání reality a vůbec jako řekněme, jak si vzít celý obraz toho, nejenom to nižší spektrum, ale skutečně tím srdcem si dokážeme z té reality vytáhnout skutečně mnohem hlubší a velký obraz. A chtěl bych ještě říct, že to všechno v tom životě praktikuju. Ba naopak, já až tady dotočím to video s váma, tak jdu do toho života. Já nesedím jako v tom smyslu, že si řeknu, ne, pro mě je ten úkaz, ten i hovor s tím Bohem, to, že to praktikuju a zkouším, že to testuju. To znamená, není o tom, že to skutečně do toho života dávám. A to víš, Stano, že je vlastně sám zásadní. Řekni tomu, jak je důležitý to praktikovat. No, protože až vtedy můžeme zažít tu odozvu v té hmotě, keď já vykročím, keď já urobím ten prvý krok, já nevím, ocestujem na 2 týdny na Sri Lanku alebo kde si, ale musím se rozhodnout, bez toho se nepohne nič. Já můžem takto sedět a čekat na toho vysnívaného partnera alebo tu prácu, ale ani list na strome se nepohne. Tak. Ještě jsem se byl k tým limitom, že si vrál, môžu byť limity len vďaka tomu, že sme v tej mysli. Mysel má hranice, mysel má limity, to, čo sme zažili v minulosti. A keď je niečo neznáme, že neviem, do čoho idem, tak logicky mysel sa bojí. Je tam strach, aktivujú sa tam tie centra prehistorické, ktoré sa nás snažia chrániť, ale to je to bahno, kde stagnuje. A my potrebujeme vývoj, ako si povedal, po čo iné sme sem prišli. Vývoj, postup, evolúciu a jednoducho to je to, čo máme robiť, posúvať sa ďalej, nestagnovať a aj v tom duchovnom nie zháňať diplomy a certifikáty, čo samozrejme tiež niekto chvíľkami potrebuje, ale v konečnom dôsledku si uvedomí, že tie certifikáty si nezoberieme stade to z tohto sveta do ďalšieho života. Takže čo si zoberiem z tohto života, to je to podstatné. A ono i nadejde takový období, kdy skutečně jako ty profese nebo skutečně se budou dělat skutečně to, řekněme, podstatou té duše, jo. Protože každý ve své podstatě, jako v té duši, to je třeba miluju kytky. A vlastně od malička, když to řeknu, to duchovno prostě se mnou je, řekněme, že to je, já to nazvu přirozenost té duše, jo. Jako já jsem od malička věděl, když to řeknu úplně, že za první se mi ještě podařilo přenést to vědomí, takže já jsem jako vlastně jako od malička věděl, co, prostě co, jako by pak tam byly nějaký úhybný manérvy, ale to je jedno prostě, jo, ale věděl jsem přesně co. Takže já přichází to v období, kdy skutečně se spíše bude projevit ta přirozenost. Přesně, nepotřebuješ ty certifikáty, protože třeba řeknu teď úplně plácnu, teď mi jenom přišel, bude někdo prodávat domy, kdo to vystudoval a bude prostě dobře, anebo někdo, kdo opravdu tam dá něco hlubšího, ve své podstatě skutečně naplňujícího a bude prodávat ty domy s láskou a já nevím co všechno a bude vlastně s tím, nebude frustrovaný z toho, ale skutečně tím bude žít, jakoby, jo. Takže
skutečně přichází to jako to v období skutečně jako přirozenost té duše, kdy má vystávat ta podstata, jo? Protože všichni známe, znám spoustu lidí, kteří mají prostě spoustu nejenom certifikátů, ale jenom prostě třeba nějaký vzdělání, který nikdy ve výsledku nedělali, protože do toho byli nějakým způsobem vtlačený, jo? A ta přirozenost, jak si té duše někde zanikla. A samozřejmě, když je ta tam přirozenost té duše, tak jak si ona pak funguje i ta hojnost. Oni ty lidi jako cítí z vás tu jako energii. Protože to plyne všechno, že jo, nejsou tam ve své podstatě žádný zádrhely, protože já se nemusím nutit, jako když to řeknu teď ze strany, fakt v tom životě nejsem na straně, že prostě na té cestě jsem, prostě mě to baví, jako baví mě vlastně všechno, co se v mém životě nachází, úplně prostě a vibruje to všechno a nemám s tím prostě problém. A to je ta přirozenost ty duše, když, a to zase odpovím na to, je potřeba znát tu svoji cestu, je potřeba znát přirozenost té duše. Je to potřeba, protože pak tou cestou, jak si jdete, vy jenom jdete. A to všechno tou vibrací se zobrazuje. Toto vnímám jako zásadní, že prostě čím jako o sobě nic nevím a pátrám neustále v sobě, kdo jsem, co mám být, tak je to problém a teda neměla bych se zaměřovat, to záleží, z jakého pohlaví to vemem. Prostě kdo jsem skutečně v té cestě, jo, a to je jako zásadní, prostě skutečně, a zase, neříct si, no jo, tohle mě se nikdy nepovede, tohle to už jakoby prostě nějakým způsobem já přesně nezvládnu, to je přesně ten mantra, to je ten strach, to je ten, řekněme, ďáblík, který tam je, když to ta láska je ta vlastně aktivita ve své podstatě, to srdce je to aktivita, který vás splní ve své podstatě všechno. A jak si člověk v té přirozenosti se tak jako tím životem nadnáší, ono se to kolem vás všechno tak hezky tetelí. A já si vždycky sám ze sebe tu vibraci vnímám. Já, jako hele, jenom takhle, já už neříkám, že ani jako nějaký přání, jo, nebo že pomyslím, to vůbec se neděje myšlenkou. To se vlastně děje tou vibrací, jo? To je pro tom, proč se nějaký přání lidem skutečně dějou a proč se nějakým nedějou, protože za prvý v té hodnotové vibraci nejsou. A můžou si myslet, na co chtějí a stejně to nepůjde, protože vůbec ta energie tam musí být v synchronice těch vibrací. A řekněme, že ty přání se vůbec nedějou na úrovni ani myšlenek, jo? Ale skutečně jak si To je jenom ten stav teď a ten už se neustále, tak když vaříte zase hrnec polívky, když to řeknu, na 100% bodu, to se furt vaří, tetelí a takhle ta vibrace jede. A ona to sama nasává a pouští a vy už jenom jste jenom, řekněme, tou energií, v který se to vlastně děje. A pak to tělo ve své podstatě k tomu dotáhne, že ty podmínky potom i v té hmotě takový nastanou. Jo? Tím myšlením naopak už taky dneska bych řekl, že to video hodně nadčasový. Extrémně nadčasový v tom smyslu, že časem nebude potřeba jenom těch myšlenek. Jenom se to děje. Vy si nemusíte říkat, já bych si přála třeba ten ledu nebo chci být šťastná. Toto je zase zastaralý už model. Jo, tohle vlastně tím můžete maximálně osvěžit trošku mozek na chvilku a nějaký myšlení nebo tu mysl, ale dál se jako nepohnete. Jo, je to jenom krátkodobý ve své podstatě stav, ale skutečně být zase tou vibrací. Ty věci se musí dít, na nich vůbec už nemyslíte. To vibrace, to je oheň, který jede. To mě baví na tom jako nejvíc vlastně. Už teď vím, když to řeknu ze srandy, to jsou taky paradoxy, jo. Já už teď vím, co se všechno kolem mě krásného bude dít a už nemusím nic, já nemusím o tom přemýšlet. A vím, že všechno, co chci, se tak stane. Ale no, vlastně... Ono je to o té vibraci, jako vravíš. A já bych som len zdůraznil, že každý má možnosť začať pracovať na tej svojej vibrácii, na tom vedomí, aby ste to nevnímali, že ale tak Tom tu už makal 17 rokov a niekoľko životové. Že proste každý má možnosť pracovať s tým svojím srdcom, otvárať tú duchovnú cestu alebo cestu k Bohu, len sa musí rozhodnúť. To je celé. Stano, ty si řekl moc dôležitou vec a teď jako budu takový lehce přísnej. Ale skutečně si musíte položit tu otázku, opravdu tím žít a být tím.
To je zásadní. Jako není možný to dělat polovičatě ani na čtvrt, ani na čtvrtku chleba. Musíte ten bochní chleba mít celý. Nemůžete ho mít čtvrtku, nemůžete mít ani krajíc, ale prostě jako celý. Tam jsem pochopil, že to se musí stát vámi. To musíte žít, to musíte chtít, to prostě musí být, to nemůže být oddělený od toho života. To musí být prostě v celé té soustavě prostě toho života a to musí být, a to si řekl zásadní, takže ano, záleží to právě vy, kteří se na to budete dívat, znáte svý vlastně, jak řekněme, přepětí a vypětí a různý další věci a zároveň harmonii. A přesto ty kroky tam třeba jakoby nějakým způsobem neděláte, přesto víte, že jsou potřebný prostě a neuděláte to. A to je přesně to ono. Pak není potřeba, co já ještě, co tady Stano úžasně řekl, pro mě jako, jak jsem říkal, tenhle život, jakoby to tělo, který jsem tady oblík, který oblík každej ve své podstatě z vás, se rovná pro mě ta výzva. To je ta výzva. A vlastně jako kdyby to tělo má sloužit k té výzvě. Jo? Proto jsem ho oblík, proto jste ho oblík každý z vás, to je prostě výzva k tomu životu. A já si sám ze sebe dělám vlastně srandu, že nemám strach z této podstaty, jakoby, že to tady nechám, nebo se něco nepovede. Ne, jdu, to je ta výzva. Takže si myslím, že to je zase zákon toho, že ty lidi pak se posunou do něčeho, do strachu o sebe, o živobytí, o všechno prostě a dají tam tak brutální to rácio, který to úplně ve své podstatě jako roztrhá a ve své podstatě nepohnou se dál. Pro mě, jestli teda můžu říct, vaše tělo je výzva, přátelé. Proto jste ho oblíkli, to vnímám jako zásadní okamžik, vy jste sem nepřišli, to je jako promrhat. Je to výzva. Ano, a ta mysl se chce chytat tam vonku něčeho, ale furt je to nestačí a právě vrátit se do seba. Absolutně, jo, je to, já vnímám tohle jako velice prostě zásadní jako věc, prostě nemít strach z ničeho, ale zase to může vyplynout jenom z té lásky, ale zároveň opravdu to tělo, ta cesta vlastně má sloužit vlastně těm vyšším principům. Ten duch, duše oblíkli to tělo z tohoto principu, z tohoto důvodu, ne proto, aby ve své podstatě jsme ještě jako prohlubovali skutečně nějaký problém, ale skutečně z nich vzešli, skutečně z nich jako vyšli a posunuli se ve své podstatě jakoby dál. To je to zásadní. Tome, nevím, kolko máš času. Na kolika jsme, prosím tě, dneska už? Máme 10:45. No. Máš teda představu, že spravíš nějaký proces alebo nějakou vedenou meditaci? Ale přátelé, já jsem tak rozjímal dneska, mně to vůbec jako nepřišlo, jo. Prostě to nejde. A já funguju prostě na principech to, co přichází. Nemám učený formy, prostě, jo. Není to tak prostě. A tak jsou i ty videa, znáš to prostě, který natáčím prostě. Buď to tam je ta esence, ale já vnímám jednu možná i ze stanem důležitou věc, nebo já to tak vnímám. Toto video obsahuje tu energii, toto video obsahuje ten důležitý formát. A docela jsem tady řekl, aniž bych vůbec věděl to, že nějaké věci jsem vůbec ani neříkal. Řekl jsem tady hodně důležitý věci a převratné věci, takže opravdu, jako, kdo bude skutečně chtít tam jako nasát jako tu energii prostě a tak bych řekl, že tohle je taková meditace, je v aktivitě, řekněme. Je to vlastně, protože stejně my si dva tady povídáme, tam ta energie, jo. A já když proto když mluvím, tak tam ve svým podstatě se přenáší z hora nebo z toho srdce ta vibrace. Takže ve svým podstatě ono i to částečně ty věci mění, proto se nejde nic naučit, protože kdybych to mluvil z mysli nebo z něčeho, tak vlastně nebude tam ta esence, nebude tam prostě ta energie, jako jo, proto tohle má hodnotnou váhu a proto toto video berte i jako formu nějakého rozjímání, formu nějaké meditace, protože kdo bude schopen se na to video vlastně nacítit, navnímat, tak tam pro něj i ta hodnotová vibrace ve své podstatě jako bude, že to nebylo prázdný povídání bez energie, jo, protože tam krásně to říkal i když si Ježíš, je umění vždycky mluvit vlastně tím srdcem, to znamená skutečná, je řečeno v tom hluku informací mnoho slov,
pak přesto jsou prázdná. Však pár slov vyslovených ze srdce, z lásky, z podstaty ducha, dá tu vibraci. A to možná i odpovídám na to, na ten hluk informací. Umějte selektovat vlastně ty informace, umějte selektovat vlastně tu energii, protože neznamená miliony slov, že to je ta vibrace. Vždycky se vracím k tomu, že ten Ježíš mluvil z nějaký vibrace a řekl vždycky, a nejenom ten Ježíš, Buddha, různý, prostě vždycky to řekli z té úrovně, kdy to má tu hodnotu. A vy můžete po zbytek klidně mlčet a být ticha, protože to nemá smysl plácat věci jen tak. Ano, a ty má toto učit, že vnímat tu energii za slovami, u seba, aj u iných ľudí a práve ako hovoríš, dnes je zahltenosť vonku a môžete vnímať, že ako sa cítite po tom, ako si prečítate nejakú informáciu, pozriete si nejaké video, či cítim práve lásku alebo strach. Vnímajte tú energiu za tými slovami, nie len tie slova a to je to podstatné. Veľa médiá, ale neviem, všetky kanálov, YouTube, chce vašu pozornosť, chce váš čas. Řekl to hezky, no, je to tak. Práve vy si musíte už dneska vyberať, čomu venujem ten čas. Absolutne. Je to v súlade s tou mojou cestou, ne? Alebo len sa ma to snaží niekde potiahnuť asi. Řekl si jednu věc, řekněme, že ten YouTube a tak, a všichni tam máme kanály, to není nic ve špatným, ale je to takový vesmír, jo, a vy si musíte rozhodnout, na kterou hvězdu nebo planetu vlastně přistanete a skutečně, který vlastně budete věnovat ten čas, jo, jestli vás skutečně jako posouvá, anebo prostě, ono se dosti děje tím, jak je těch kanálů moc a zjišťuju to, že ty lidi jakoby prostě dokoukají na jednom internetový televizi jedno video, pak se okamžitě přesujou ještě na tohohle hosta a na tohohle a na tohle a vlastně surfují to a vlastně jenom sbírají ty informace. To je jako, teď když to řeknu, to je jako kdybyste šli do obchodu prostě pro jídlo, naplnili si ten, přervali to, ten koš, až to přetejká prostě, donesli to domů a všechno jste to nechali zkazit a nikdy jste to nesnědli, jo. Ve svým podstatě v tom smyslu to znamená ne všechny ty informace, ne všechny já je potřebuju, protože pak ve výsledku to schněje, ten košík zůstane prázdný a vy jste na stejném místě pořád, jo, v uvozovkách. To znamená prostě jít zase dovnitř sebe a umět jak si znovu selektovat ty informace a zároveň bych ještě řekl jednu věc, vy je kolikrát ani moc nepotřebujete. Protože já vždycky říkám, že i teda děkujeme každopádně za toto vysílání, že nás sledujete, ale vemte si z něj to, co cítíte prostě a jestli se budete chtít k němu vracet, vraťte se, pokud ne, nevraťte se a nestrácejte čas, jo. Je to zcela v pořádku. No já velmi slušně, byl jsem tam, když jsem denně sledoval x různých lidí, x kanálů a právě ty YouTube je celý nás zostrojený tak, aby jsme tam strávili čo najviac času, hej? Aby nám to ponúkalo tie naše záujmy a tak ďalej. Ale práve poznám aj ľudí, ktorí sú zahltení a denne pozerajú 50 rôznych ľudí, ale čo z tej informácie ja potom budem žiť? Tak. To je to podstatné. A proto je nejlepší, až skončíte toto vysílání, běžte to žít. Jo, prostě vypněte nás. A zapomeňte na nás prostě. A normálně si prostě běžte ten svůj život žít. Je to důležitý, je to zásadní. Já až tady dokončím to vysílání, tak budu žít svý přání, svou cestu štěstí. A ještě bych řekl jednu důležitou věc. Víte, ne pokaždý a ne standardně přichází štěstí do života. Když ten moment jste v tom bodě, pro Boha nerozhodujte se a vstupte, protože ono se nikdy nemusí vrátit. Jo, je to umět opravdu, když jsme v tom na správném místě, v právě tento okamžik, a víme, že to je ta cesta, použijte tu cestu, protože ona už nemusí přijít. A to jsou ty vazby, že když potom skutečně jako to štěstí jako používáte, ono se neustále násobí, ale my většinou si tam stoupneme a stokrát se ve svým podstatě vrátíme, takže se zase vrátím k tomu, tohle tělo a tělo každého z vás je ta výzva ke štěstí. No, dneska tu zazněli, jako hovoríš ty, že perly. Jo. Já to tak vím.
jsem šťastný za to a prostě vnímám jako každýho člověka skrze tu lásku a že si opravdu dáváme mantinely úplně zbytečně, prostě protože jsme teď ještě úplně v tom výjimečném období a na to už vůbec není čas, takhle ještě to řeknu. Není čas na to, abyste mrhali časem, ale je čas na to, abyste se rozvíjeli. V té pravdě, skutečnosti, lásky a cestě srdce. To je teď to nejdůležitější. Nic důležitějšího teď v tomto okamžiku není. No to jsou také na záver. Ako by tak bylo povedané, co malo být povedané. To mě Stano baví nejvíc, jo, protože vlastně to je život sám, to je ta pravda ducha. A pro mě ještě bych řekl možná lidem takový ještě jedno krásný věc. Více opírejte o Boha, začněte s ním hovořit, protože když mu dáte šanci, on s váma začne hovořit. Protože vlastně ty věci pak fungují. Protože my jsme zvyklí, že já tady mám před sebou stolek s počítačem, fyzicky ho vidím, nebo když se na mě podíváte, máte tam i informace nebo na jiný kanály. Ale vlastně od tomu Bohu jako my nedáváme tolik ten možnost. Já vždycky říkám, že otevírám v sobě víc ten vnitřní prostor. To znamená, nořím se více do toho vnitřního prostoru. A tedy nepotřebuju z toho vnějšího ty věci, ale přichází to z toho vnitřního. To znamená opírat se o ty vnitřní věci, o ten vnitřní svět a tedy budovat ho tam, jakoby, jo? Protože ten vnější, jak si znáte, je potřeba, abyste se jako otevřeli dovnitř. A pak se ty věci dějou, no. Po dokončení videa môžete si ísť do lesa alebo si sadnúť a práve načúvať sebe. Absolutne, absolutne. Tam hlavne tie odpovede. Ďakujem za tvoj čas aj za všetko, čo tu dnes zaznelo. Moc si vážim tvoje práce, ktorú tiež prinášať. A ešte niekedy niečo zorganizujeme. No já se těším snad, že se nějak taky někdy fyzicky potkáváme, ale ono se to nějak upraví všechno. Mějte se moc hezky a děkuju. Ahojte.